Ahoj lidi, dneska vás zdravím u dalšího videa, nebo i když shortíku možná, no spíš videa, a budeme střílet 5 přímáků na tamhle tu bránu, kterou vidíte, jo. Takže doufám, že se vám bude líbit, já hraju teda fotbal, takže by z toho měly padat góly, jestli ne. Tak napište lopata do komentářů a jdem na to, nebudu to kecávat. Přímák číslo 1. Yeah. To jsem velká lopata. Dneska jsem našel druhý míč. A nezapomeňte, že za 150 odběratelů tak se odhalím. Takže jdem na přímák číslo 2 a 3. Začneme teda tím měkčím míčem, protože je od vody. Já. Tak jsem jel to. Už jsem dlouho fotbal ne. Tohle jste nevěděli. Jdem na přímák 4 a 5. Pokud teď dám góla, aspoň jednoho. Jsem docela špatný, pardon. Pokud dám aspoň jednoho góla, musíte dát odběr nebo like. Takhle, jo? Like. Tak jdem na to. Já neumím takzvaně koupovat. Tak aspoň jeden. Hezky. Tak čusíka, já se s vámi loučím. A víte co? Dáme další 5. Tak, teď jdem na přímák číslo 6, 7. Takže 6, 7 prostě. Přímáky 2. Jdem dál. No. Teď jsem to tam naslal. Budu už muset končit, takže čusík busík.